Vás lidi, já vás vítám u nového videa a dneska je to video z Minecraftu. Natáčím na modu a pár modů, jako je tady tu many items, jinak je to mám jsou tu ještě minimata, takže stateční. Plus mám ještě, musím se ještě dát nějaký základní věci. A kdybyste slyšeli zády smysl, tak je to já nemůžu cítnout. To nečekám. Ok, já to dosypuju. Jinak já se tady nakácím a půjdem. Plus tohle se do live, kde budu spíš i mluvit, protože to není multiplayer. Jo, plus nahoře ještě vidím takovou to je taková moc, když jsem si tam dal. Tak. Jinak tady jsem nějaký nářadí rozvíje. Co? Jo, já zapomněl, že jsem si stáhnul tam, že stačí kousek a spadne mi celý strop. Jo, tak jo. Jenom tady ten strom byl trošku zničený. Jo, ono to spadne okolo. To nebylo jasné. Jo, funguje to. Takže to místo a půjdem teda jo. Jinak já ukážu svůj skin. Mám nový skin. Tak. Tamhle další se podstatě nepotřebuji. Teď půjdem tamhle nahoru, protože když si podívám na minimapu, tak tam je docela dobrý. Teď tamhle je ještě koul. Tak. Já teďka nevím, protože měla tam bylo ten omlouvám se, že moc nemluvím, ale já rád jen. Počkejte. Kudy, já vyhodil uhlí. Takže jsem o trošku popošel jenom. Tak. A já půjdu na cestování. Kurva. Tak. Tak. Tak.
Tak jo. Tak. Tak, jsem zpátky. Počkejte. Tak, jsem zpátky. Tak ten svět, já jsem musel tam jít a ten svět mi nešel, takže jsem na novém světě. Tak, maso nepotřebuju teďka. Tak. Co jste si dnes říkali o přechodu mezi vědou a science fiction? Tak, po hodině střihu tu mám už postavený domeček a teď postavený balkon, který je spojený se skladem a kdybyste se dívali, tak to je taky díky jinému modlu, ale já si to vypnu, takže počkejte. Tak, už je to dobrý a jinak. Po cestě jsem na chvíli cestoval, vlastně je to dlouho a já nevím, jestli se bude bavit tady po těžení, tak já to střihnu, celkově ten díl bude postříhaný a tak. Tak jo, po další půl hodině už mám testovat asi to potraviny, zbraní, jídlo, dřevo, přírodní věci a tedy rudy a tedy a to má být. Plus tady crafting a 4T. A tak. Jinak tento díl byl krátký, ale zítra půjdeme na výpravu. Zítra jako prostě další den a my se tím taky vybavím tento vín, protože mám už málo látek. Takže já budu muset jít na výpravu a uvidíme se zase někdy jindy. Já doufám, že se vám video líbilo a čau.